kapitola 7, strana 5, cvičení 4, přečteme si zadání. Nakresli a napiš. Tak tohle to už známe, to jsou pošťáci, kteří roznášejí dopisy, takže červený dopis beru si červenou pastelku do domu číslo 60123456, obtáhnu domeček a zapíši červenou šestku. Modrý dopis do domu číslo 2, 0, 1, 2, takže obtáhnu a dvojku, zelený dopis do domu číslo 5, no ale to se mi nechce jít od začátku vesnice, já vím, že pětka je před šestkou, tak to udělám zrovna takhle. Jedničku, čtyřku zvládnete sami, ale já vás teďka naučím, jak si můžete s číselnou osou pomoci. Tak, máme příklad dvě a tři. Tak, dvě a teďka a tři k tomu. Je to sčítání, musí mít doprava. A jedna a dva a tři. 2 a tři je pět. Koukejte se. Stačí použít číselnou osu. Prst nahoru. OK, máme to dobře. Jedeme dál. Šest bez čtyř. Šest bez čtyř du doleva bez jedné bez dvou bez tří bez čtyř šest bez čtyř rovná se dvě a pomohla mi číselná osa nula a dvě takže musím nula a ještě dvě k tomu nula a dvě rovná se dvě ještě další příklad pět bez jedné bez jedné tak to skus jo teď jsem se překlik bez jedné ano prst mi ukazuje dolů, tohle bylo a1, bez jedné, zpátky, doleva, bez jedné, rovná se čtyři. Tak sedm, bez pěti, bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, rovná se 2. výborně. Tak nula a sedm, jedna, dva, tři, čtyři, až sedm, sem, to nemusím, rovná se sedm. Podívejte se, jak vám může číselná osa pomoci při počítání příkladu. Zkuste si to taky. Takže to bylo čtvrté cvičení. Dejte se do práce s roznášením dopisů.